No. Jak se tohle odráží vlastně ve vedení té firmy? Jako jaký lidi si vlastně vybírá? Já jsem čet pár rozhovorů hmm. s vámi, kde se to poměrně zajímavě uh, popisoval a i jsem se pak si říkal, jako, že to je poměrně <laughs> inspirativní, že ten přístup je docela tvrdý hmm. a výkon orientovaný. Tak jaký, uh, jaký lidi si vlastně vybíráte kolem sebe? tak je potřeba říct, že dneska už vlastně ta firma roste tak, že ty lidi si nevybírám já, jo, protože prostě nějaký, A když se vezmu jako ten svůj nejbližší tým, tak jako, a myslím, že to je vlastně, to není jenom jako o práci, jo? prostě když chcete trávit čas, což jako práce je, nebo osobní život, což je jakoby rodina, speše člověkem, jo, a říkám, mluvím, budu říkat anglicky, že fakt nemám český výraz, tak, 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 nepochybně přijdou momenty, kdy jako ten člověk prostě přestane být uhlazený. Hmm. Žež máte v něčem prostě, jo, jako Věříte, prostě chcete to tlačit, jo, hrozně vás to baví. Prostě jo. V Anglii jsem to zažil u fotbalových týmů, prostě jo. Někdo mm. má passion prostě pro Chelsea, někdo prostě pro... A jsou schopní se hádat, protože prostě tu morku kostí jsou přesvědčený, že ta jejich passion je ta správná. Jo? A, a tohle je prostě jiný, než třeba zase jakoby trénink lidí v korporacích, kde vás trénují vlastně na tu uhlazenou komunikaci, hlavně jako nikoho neurazit, jo. Hlavně, aby vlastně si všichni mysleli, že ta věc je jejich nápad, jo. A my máme jako, to jsou lidi, kteří prostě musí milovat jako vášnivý diskuze, jo. Musíme se umět pohádat o nějakým tématu, že každý ho pešenet levní má jinak, Jasně. jo. A to, tohle je vlastně skvělý, protože uh, můžete mít v místnosti strašně moc různých pohledů, ale ale to spojující je, že nás prostě jako baví zlepšovat tu službu nebo zlepšovat svět nebo zlepšovat život zákazníků. A o tom my jsme schopni se opravdu jako hádat. Jo? A, a to nedá každý. Takže prostě někdo potřebuje takovýto. Uh, a i teďka zase, jo? jak jdeme do, do té kulturní diverzity, jo? tak teď tam máme prostě uh, uh, francouzskou. A francouzi jsou jako známí tím, že oni si potřebují o těch věcech dlouze povídat, potřebují takový ten jako dlouhý úvod do kontextu, jo, a, a vlastně v, jakoby ona mě vnímá jako růd člověka, jako prostě člověka, který je hrubý, jo. jo. přitom to je vlastně jako passion a directness, protože prostě nemáme čas si tady jako po 27. vykládat, proč chceme jako vycházet přijít zákazníkovi. Já si, já jsem teďka měl, skoro si nebudu jmenovat, ale oba ho známe, s mm. člověkem, který má hodně, budu říkat jako mm. mladý tým generace mm. Z a, a kolem toho. Mm. A, a já jsme trošku jako o něco, o něco starší, tedy v agenduře věkově. A, mm. a měli jsme jako diskuzi a já říkám, Hle, já si nedokážu představit, že by naše porady probíhal jako bez hádek, někdy bez mm. jako, někdy řeknu z prostý slovo, prostě mm. něco se nepovede, někdo mm. ho řekne mě, jako vůbec s tím nemám problém. Mm. A on říká, hele, tohle já, já ti jako rozumím, ale u nás to takhle probíhat nemůže, mm. protože já nejdřív v musím čtyřikrát jako pochválit mm. a jakmile to neudělám a řeknu sakra, tohle se jako nepovedlo, tak tahle generace už je zvyklá na to, že je jako uražená, že už je to ne, že už se jich to dotkne, že už to jako není, Uh, už to k tomu nepatří hmm. prostě. A já si myslím, to je možná další jako risk, který uh, když se ptáte, koho jako najímám? tak je to vlastně jako confidence. Jo? Jo. Že tohle, to, co popisujete, je prostě je nedostatek sebevědomí. Tak jo. jako někdo mě musí říct, že jsem fakt dobrý, než mi čtyřikrát, řekne, než mi jednou jo, řekne, hele, jo. tohle bys mohl zlepšit. Jo? Jo. Když se se mnou budete hádat o tom, že prostě jako nerozumím zákazníkovi, tak já, po mně to steče, já vím, že, že rozumím. Protože jako mám důkaz v podobě své podnikatelské kariéry. Jo? A, a, stejně tak, když se budu hádat s Kubou Petřinou prostě o marketingu, tak on se mi jako nesesype, když mu jako řeknu, že jeho nápad prostě se mi zrovna nelíbí a řeknu mu to třeba trošku nevybíravě, že on jako, já neatakuju jeho podstatu. – On ví, že Dobrej je dobrý marketér. Jasně, jasně. <laughs> – jo? jo, jenom zrovna třeba neměl dobrý nápad, anebo já jsem mu ho špatně zkritizoval a my se pohádáme a zjistím, že, že je vlastně dobrý, jo? Hmm. jo. Ale jakoby příliš mnoho lidí si bere ty věci osobně a útok jako na svoji podstatu, hmm. A tohle, a to, tohle třeba jako, to je pro mě hrozná úleva třeba pro práci se Soňou. Hmm. Soňa Slavčeva, naše CFO. je uh, prostě sebevědomá, mezinárodní, 50 letá ženská, mm. která prostě jako už ví, co v životě dosáhla, ví, co od života chce, jako tu, hele, tu nějaký čuper nemůže rozhodit. Jo? Jasně. <laughs> a tohle prostě jako jsou lidi, se kterými chcete být, protože pak ty diskuze jsou jako o obsahu a ne no. o tom, že někdo někomu krvácí ego, protože jako si myslí, že když říkáme tvůj nápad, hele, není dobrý, tak on to vnímá, někdo mi říká, že jsem k ničemu. Jo. No. Jo? A tohle, Uh, bohužel byla pro mě první fáze mýho podnikání, kde já jsem uh, byl vždycky hodně přímý, <laughs> ale vlastně jsem si neuvědomil, že musím opatrně na lidi, třeba který jsou buď mladší, anebo ještě nejsou tak rozvinutý, aby byli opravdu sebe sebevědomí. Jo. To je taky problém předělaných extrovertů, že neumí chválit. <laughs> přidaných introvertů. introvertů. A já se totiž do toho vždycky musím strašně jako nutit, protože si říkám, já už jsem tak půl roku někoho nepochválil, tak bych mohl něco jako... hmm. Jo jo. Já, já se taky k tomu jako mm, už mám nějaký framework vlastně, aby, aby ale. Ono Člověk je... se nutí vlastně, snaží no, ne, se ne, na ne. to nezapomenout. Ne, ono to není nutí, to je jako, mě, mě, to, mě to vlastně dělá radost, když si, jo, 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 jo. Když, když si na to vzpomenu, ale. Přesně tak. Uh, na druhou stranu jako mě taky někdo nějak extrémně jako, <laughs> nechválí. nechválí jo.